Štěpáne, první zápas v finále proti Mladé Boleslavi jste otočili, jak ho hodnotíš? Já si myslím, že hodnotím kladně, že jsme obrátili skóre. První dvě třetiny byly takové, že jsme se rozkoukali, protože jsme měli volno, přece jenom Boleslav byla v tempu, měla o dva zápasy víc a třetí třetinu jsme prostě rozhodli, že v kabině jsme si řekli, že prostě do toho dáme všechno a podařilo se to. Co jste změnili, čím jste dokázali ten zápas překlopit na vaši stranu? Já si myslím, že to bylo tím, že trenér nám v kabině řekl, že tady ten první zápas vlastně nejde o nic, že vyhraje, ať vyhraje kdo chce. Tam to prostě měli jsme to v hlavě a dokázali jsme to. Čím ten finálový zápas byl třeba jiný oproti těm čtvrtfinálovým nebo semifinálovým? Bylo to třeba tvrdší nebo něco jiného? Tak určitě to bylo rychlejší jak semifinále. Myslím si, že jsme i jako měli v hlavě, že přijde dost lidí a měli jsme trému z toho, že třeba něco pokazíme, ale pak se to všechno urovnalo a vrátili jsme se do tempa. Jak jste si užili tu atmosféru? Bylo to třeba nejvíc diváků, kteří na vás přišli do dosavadní kariéře a i ten třeba nástup? Jo, tak byla to paráda, hlavně ten nástup, bylo to prostě něco nového. Fanoušci podporovali všichni a bylo to super. Věříš, že vás tady ten obrat závěru může nakopnout i do těch dalších zápasů, co v nich bude důležité? Já si myslím, že jo, prostě zítra musíme naskočit tak, jak jsme naskočili tři třetiny a zase předvádět super výkon. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.